Dobrý den, já vás vítám u dalšího outdoorového výkladu a tam za mnou a vidíte tu lokalitu, kam se chystáme dnes společně tady s těmi kartami vylézt. Je to hrad Doubravka, my se pořád ještě potloukáme kolem Teplic a v okolí Teplicka a tady tenhle hrad byl postaven, myslím, že v 15. století. A potom během 30leté války byl několikrát dobýván, obléhán, dobyt, vypálen. Nakonec byl úplně zničen, aby neposkytoval útočiště proti císařskému hnutí. A takže mě tak napadlo téma pro nás, pro všechny, a během výšlapu tady na tenhle kopec. A mám pocit, že něco spořilo. Že něco vyhořilo v tom mojem životě, ať už je to láska nebo povolání, že něco prostě bylo zničeno, že něco bylo strženo, že něco bylo dobyto, že něco bylo vypáleno. A chtěla bych to vrátit zpátky, chtěla bych to obnovit, stejně tak, jako se podařilo obnovit tady tenhle hrad, který dál je užitečný, který aktuálně slouží radioamatérům jako základna. Má cenu to znovu se pokusit obnovovat. Budou tady fungovat i slepované hrnce. Bude tady fungovat ten návrat do té stejné řeky. Ono se říká, že do stejné řeky nikdy nevstoupíš. Může to být lepší třeba, ale někdy ty návraty opravdu fungují. Stáhněte si ten návrat nebo tu obnovu něčeho, co bylo spáleného, co vyhořilo. Klidně na vztahy. Nebo na povolání. Nebo na cokoliv v tom vašem životě. A my už půjdeme dál. Půjdeme na nějaké místo. Které nebude tak hlučné. Půjdeme do lesa, do přírody. Tak jsme na začátku lesa, jsme na začátku té cesty, toho výšlapu. A ještě pořád je slyšet trošku ruch aut, ruch toho města, ale budeme se od něj čím dál tím více vzdalovat. A já si teda vytáhnu ty karty, tady si je rozmícháme, tady si vybereme tu první. Vytáhneme si tu první a uvidíme. Já jsem říkala, že se ptáme na něco, o čem máme pocit, že to vyhořilo, že to schořilo, že to někdo třeba zničil, že to někdo zboural, nebo my sami jsme to zbourali. A má to cenu ještě rekonstruovat, má to cenu pokusit se o renovaci toho našeho hradu, ať už si pod tím hradem představíte něco ze vztahových oblastí, vztah nějaký, a nebo povolání, nebo cokoliv, cokoliv, o čem máte pocit, že to v tom vašem životě vyhořilo, že to schořilo, že to prostě spadlo třeba, jako nějaká věž. Půjdeme se na to podívat. Co máme k tomu vědět? Nechce se jim. Tak je necháme. Co tu máme tady dostat? Tahle. Nech mluvit své smysly. To je první karta, která nám vypadla. Tady tahle. Karta smyslovost. Možná se máme opravdu nacítit sami na sebe a vnímat všemi smysly. A co nám říká? Třeba ta příroda. Máme tady ženu v přírodě, stejně jako my jsme se ocitli v tom lese. Možná nás to vede někam, do nějaké přírody, do lesa. A nacítění se na ten tok, na ten proud, životní proud, na tu životní energii té matky Gáji. Třeba to by mohlo být takovým tím prvotním impulzem, prvotním stimulem k tomu, abychom si vůbec v hlavě urovnali, jestli má cenu snažit se znovu zbudovat něco, co nám schořelo. Snažit se o tu obnovu, o obnovení, o rekonstrukci. Půjdeme dál. Nám se tady na cestě objevila první překážka, spadlý strom, a bude potřeba tu překážku na té naší cestě překonat, podlézt a nebo přelézt, přeskočit. A já jsem, ještě se vrátím k té kartě, kterou jsem měla na začátku. Já jsem se na ní dívala tak během cesty. Tady máme opravdu, a já jsem vám říkala, že bude potřeba jak kdyby napojit se na tu svoji duši. Možná načerpat někde energii v přírodě, napojit se na ten zdroj. Máme tady ženu, která možná spí. Možná i ve snech by nám mohlo dojít, jestli má cenu teda něco obnovovat, jestli má cenu něco rekonstruovat, jestli má cenu pokusit se ten hrad teda obnovit. Tady ve snech by nám mohla být, já nevím, jestli to vidíte, tady je něco, nějaká postava, která kdyby odhaluje nějakou roušku.
a ta žena drží pohár, ze kterého vytéká duha. Možná tady vede cesta za štěstím. Ať už to štěstí najdeme prostřednictvím toho, že něco, co zmizelo z toho našeho života, něco, co vyhořelo, necháme za sebou v minulosti. A nebo jestli ta cesta za tím štěstím vede prostřednictvím toho, že se pokusíme to obnovit. Že se pokusíme o nějaký restart. A vytáhneme si tady před tou překážkou a vypadá to, že se hned na začátku na té naší cestě za tím štěstím objeví nějaká překážka. A vytáhneme si k tomu nějakou kartu, a to vytáhnu jenom tak z kapsy, tak tady tak z prostředka z toho balíčku a uvidíme teda, co k té překážce máme vědět. Poučení. Prostřednictvím té překážky a bývá to tak, nám přijde nějaké ponaučení. A růstu dosáhneme nejlépe tím, že překonáváme překážky. Že ty překážky překonáváme, že tady si nesedneme na zem a nebudeme třeba trucovat a říkat si, zase mi někdo dává klacky pod nohy, zase mi jsou kladeny nějaké překážky, ale vzburcujeme tu svoji odvahu, vzburcujeme tu svoji energii a prostě je překonáme. Tím nejlépe rosteme, tím dosáhneme nejlepšího a nejrychlejšího růstu. Usiluj o duchovní růst. Tady nás to má něco naučit. Ta překážka hned na začátku té cesty, té obnovy, pokud se k ní rozhodneme nakonec. A nás má něco naučit. Nás má někam dovést, k nějakému růstu, k duchovnímu růstu. Tady si máme něco možná uvědomit, nebo ještě si to prostřednictvím tady toho procesu, té obnovy, asi budeme muset, nebo budeme mít uvědomit. Usiluj o duchovní růst. Máme tady ženu, která drží, a mohlo by to být opravdu o lásce, a máme tady ženu, které jde z hlavy nějaká záře, z té korunní čakry. Možná tady půjde opravdu o nějaké napojení, napojení na tu svoji duši, napojení na ten zdroj, zase se vrátím k tomu zdroji. A na tu ženu se dívá pár pávů, sameček a samička. Pro spoustu z vás by se to mohlo týkat lásky, ta obnova. Pro spoustu z nás všech, a by se to mohlo týkat něčeho, a co bude vést možná k obnovení nějakého milostného citu, k návratu nějaké lásky. A tohle téma se mi objevuje ve výkladech, v osobních výkladech v poslední době hodně často, že se lidé k sobě vrací nebo touží, aby se k ním vrátil jejich bývalý partner, usilují o to a ptají se, jestli je to možné, a člověk, který třeba od nich odešel, anebo lidé se hodně často ptají na vztahy, na vylepšení vztahu, protože to začalo dřít s tím jejich partnerem, protože třeba mají pocit, že ten partner má milenku nebo milence. Teď je takové, já nevím, jak to vnímáte vy, budu moc ráda, když mi to napíšete do komentářů. Teď je takové hodně třaskavé období a já to vnímám už opravdu od té série těch dvou zatmění, měsíce a slunce. A že se nám tady otevírají různá témata, vrací se nám různá témata, třeba i z té naší společné historie, z té naší společné minulosti. A někdy se tady vracíme opravdu do nějakých starých témat, které jsme třeba nesprávně zpracovali. I o tohle by mohlo jít. I o tohle by tady mohlo jít. To by mohla být třeba ta překážka pro spoustu z nás, která se nám tady teď objevuje na začátku té cesty za tím naším štěstím. A mě to vede opravdu ke vztahům. Pro spoustu z nás tady tenhle vzkaz může být o vztazích. Půjdeme dál. Dobře, tak my jsme překonali tu překážku. Přeskočili jsme ji, nepodlezli. Pomotali jsme se trošku v lese. My jsme se maličko ztratili. Ale pak jsme se našli a uala, před náma se objevila takováhle krásná betonová cesta. Možná je to nějaké vedení. Možná nám ten vesmír tím dal najevo, že když jsme si tam nesedli u té překážky a nebrečili jsme, že nám někdo háže klacky pod nohy, když jsme zmobilizovali v sobě tu sílu svoji a tu odvahu to překonat, tu překážku, tak a potom se před námi otevře nějaká cesta. Vytáhneme si tady na té otevřené cestě. Možná se před námi začne už rýsovat ten směr, jak to udělat. Jestli se chceme pokusit něco zrenovovat, jestli se chceme pokusit něco znovu vystavět, něco, co schořilo,
tak když překonáme tu první překážku, a my jsme tam měli u té překážky kartu růstu, může to být taky to, že tím, jak vyrosteme, získáme tu sílu a začnou se před námi opravdu otevírat ty nové obzory, ty nové cesty. Ta cesta se otevře, ta cestička se nám krásně vyčistí k tomu našemu cíli. Já si tady vytáhnu ještě jednu kartu, uvidíme, co tady dostaneme. Archanděl Gabriel, to je nádhera. Posel kreativity a posel naděje. Jestli opravdu uvažujete o tom, nebo uvažujeme o tom, že se něco posnažíme obnovit, zlepšit, vystavět znovu. Jestli tady jde opravdu o nějaký návrat něčeho, čehokoliv do toho našeho života, tak tady tenhle archanděl, archanděl Gabriel, nám přináší velikou naději, že se nám to může podařit, že se ta cesta před námi, v tomhle případě za mnou, a před námi otevírá. Archanděl Gabriel je zvěstovatel. To je ten, který přináší nějaké dobré zprávy. Teď nám přinesl dobré zprávy, cesta je otevřená, cesta se otevírá. Tak půjdeme dál. Co se dozvíme dál, to si řekneme za chviličku. Tak už jsme se dostali poměrně daleko na té naší pouti za záchranou nebo obnovou něčeho, co nám schořilo. A rosteme, jdeme pořád nahoru. A jdeme po té cestě, která se před námi začala rýsovat, nicméně nebyla úplně jednoduchá. Byly tam i zákruty, bylo tam i poměrně strmé stoupání. Teď tady jede dokonce auto, kterému musíme teda uhnout. A takže nějaké uvozovka, nebezpečí nás na té cestě čekalo. Ale my jsme to nevzdali, my jsme pokračovali dál v tom růstu. Ten cíl ještě nevidíme, ten cíl se před námi ještě nerýsuje, kam jdeme. Hrad Doubravka v tomhle případě, ale vztáhněte si to opravdu na ten cíl obnovy něčeho, ať už je to vztah, nebo cokoliv, obnovy toho klidu v sobě, míru v sobě a štěstí, návrat nějakého štěstí, jestli máte pocit, že prožíváte nějaké třaskavější období, co si k tomu vytáhneme, co tady mám pro vás za kartu, nové začátky, tak to je krása, kdo to je, Fénix, jestli se dobře dívám. Tady něco muselo schořet, to je úplně nádherný vzkaz pro nás, pro všechny, silný. Mně úplně teď přišel mráz po zádech. Něco tady muselo schořet proto, aby to stalo z toho popela jasnější, zářivější, krásnější a silnější než kdy dříve. Tady nám začíná vstávat Fénix z nějakého popela. Jestli jsme se ptali, jestli má cenu a to obnovit, to, co schořelo, tak neexistuje žádná jiná odpověď než ano. Nechejte to znovu vstát z toho popela. Nechejte to znovu se narodit. A my už jsme tady měli, já doufám, že se mi podaří najít, že jsem si dala nějak někde na stranu a tu kartu, kde jsme měli toho archanděla Gabriela, zvěstovatele, kterého jsme měli před chviličkou, který nám zvěstoval, že se před námi otevírá nějaká cesta. Tady taky máme děti. Něco se tu opravdu začíná rodit. Tady se něco může krásně narodit a může to být ještě hezčí než dříve, než to bylo předtím, než to schořilo. Tady opravdu mělo dojít nějakému restartu k tomu, aby to umřelo a mohlo se to narodit lepší, ať už si to vztahujete na co chcete. A jdeme zase dál. Ten cíl ještě nevidíme před sebou, ale máme tady nějakou vyhlídku. Tu vyhlídku nám přinesl jak archanděl Gabriel prostřednictvím té nové naděje a před chviličkou nám ji přinesl i ten Fénix, který nám přinášel nové začátky. A teď za mnou můžete vidět nádhernou vyhlídku do okolí na Teplicko. Nádhera, nějaká vyhlídka tady je a vypadá moc hezky. Vypadá krásně, i když jsou tam možná ty mraky, tak trošku třeba se rozplynou. Uvidíme. Vytáhneme si tady další kartu. Co máme tady vědět k těm vyhlídkám? Co bychom měli vědět? Jaké jsou ty vyhlídky třeba? Překonej strach. Jestli máš strach z výšek, když stojíš takhle vysoko a díváš se do krajiny, překonej ten strach. Tím taky nejlépe rosteme. Tím, že překonáváme ty svoje strachy.
tím, že čelíme těm strachům svým. Nenech se ovládat strachem, jestli máš strach, že to nevyjde, že by to mohlo znovu schořet. To, co ti už schořilo jednou, překonej to. Má tě to něco naučit, má tě to někam dovést, vede tě to k nějakému růstu. To je ten vzkaz tady téhle karty. Dobře. Jestli se nepletu, tak to za náma jsou Krušné hory. Ale nejsem si tím úplně jistá, když tak mě opravte, jestli se mýlím, dolů do komentáře. Já se ještě vrátím znovu k té kartě, která nám říkala, abychom překonali svůj strach. Já myslím, že by tady ještě mělo zaznít, že jsme ochráněni, že jsme pod nějakou ochranou. A ještě si tady u téhle vyhlídka cítím, že by tady mělo být ještě něco řečeno, že by tady měla být ještě vytažená jedna karta, tak si ji vytáhneme. A možná nám to ještě řekne něco k té ochraně, a nebo třeba k tomu cíli, ke kterému se za chviličku dostaneme. Ten cíl už se před náma třeba začíná opravdu rýsovat. Ty vyhlídky tady jsou jasně pozitivní, ale co bychom ještě měli vědět k tomu? Příležitost je za dveřmi, chop se jí. Možná tady může dojít k nějaké synchronicitě, možná tady může dojít k nějaké šťastné, zdánlivě náhodné shodě okolností, která nás tak trošku popostrčí k tomu cíli, která nám tak trošku dopomůže k tomu rekonstruovat ten hrad. A nebo překonat ten strach. A tady, ale zase tady máme nějaké sudičky, nějaké dvě ženy, které jak kdyby se dívaly na nás, jak my skládáme tu zkoušku. Tady fakt jde, jak kdyby tady šlo o nějakou zkoušku. O nějakou zkoušku, která nás má něco naučit, a která nás má nějak poučit a na které máme povyrůst. Možná se na nás opravdu dívají tam z vrchu, jak tu zkoušku skládáme. Třeba nás povzbuzují. Třeba nás povzbuzují, aby jsme se opravdu už té příležitosti chopili. Možná už jsme tu příležitost měli několikrát postarat se o to, aby jsme znovu ten svůj hrad teda postavili. To, co vyhořelo, to, co blaflo tím plamenem, to, co nám spadlo, aby jsme se to pokusili znovu obnovit, ale třeba jsme to vzdali. Teď, jak kdybychom byli vedení a povzbuzování, abychom to dokončili, abychom to dodělali. Ta cesta tady je, zase tady máme kartu, kde se před námi rýsuje cesta, jenom se na ní vydat, jenom se po té cestě rozhodnout jít. A máme tady, a nevím, jestli to uvidíte, tady takhle nahoře, a tak tam letí Pegas. Možná letí s nějakým kouzlem. Opravdu tady může zafungovat nějaké kouzlo. Možná tak trošku něco, co dřelo. A něco, co jsme na začátku měli pocit, nám jsou kladeny do cesty překážky, že nám někdo háže klacky pod nohy, že to nepůjde, že to nepřekonáme. Tak teď může zafungovat takhle nějaké kouzlo. Nějakým mávnutím kouzelného proutku se to všechno před námi může začít otevírat. A vidíte, že tady začalo i vysvítat sluníčko. Tak jak ta obloha, když jsme vycházeli, byla všelijaká, byla zamračená, tak teď skutečně nám tady začíná vysvítat slunce, to je nádhera. To nám krásně ten výklad podbarvuje. Tak půjdeme se podívat na ten hrad, na Doubravku. Tak už jsme tam dorazili. Je to nádhera, ještě to nevidíme úplně, ten hrad. Ještě se to před námi nevyrýsovalo v celé svojí kráse, ten náš cíl, ale vypadá to nádherně. Tak co máme vědět tady před tou bránou, než tam úplně vkročíme? Než úplně vkročíme k uskutečnění toho svého cíle. Co bychom měli vědět? Prázdniny. Najdi si čas na odpočinek i dobrodružství. Možná bude potřeba si tak trošku odpočinout a potom úsilí. A můžete být vyčerpaní. Můžete být tak trošku unavení. A když se nám podaří překonat nějaké stresující období, nějaké stresové období, tak to tak přichází. Taková velká únava. Pocit radosti učinění, pocit radosti z toho, že jsme to zvládli, ale zároveň únava. Bude čas vzít si dovolenou a užít si to. Užít si ten pocit, že se nám to podařilo. Že se nám to podařilo znovu vystavět z těch trosek, z těch ruin, z toho popela. Že jsme nechali vstát toho Fénixe. Tak podíváme se teda, jak to tady vypadá. Rozkoumáme to. Jak se nám to teda vyrýsovalo. Ten náš sen, ten náš cíl. Jak se nám to podařilo, ta obnova. Nádher. Tak to stálo za to. Tohle fakt stálo za to. Nejdřív tady stálo možná jenom tohle.
potom, co to blaflo, co to spadlo, co se to zbouřilo. Ta naše věž, ten náš sen, to, o co teď jde. A ta rekonstrukce se podařila. Můžeme si jenom tak odpočinout, dát si deci vína nebo pivo a dívat se na to, jak se nám to dílo podařilo. Tak, ještě si možná vytáhneme něco tam, potom toho hradu. Třeba ještě nějakou dokončující kartu, nějaké završení. Já ještě pořád necítím, že to všechno, co tady bylo řečeno, těm věcem, které se pokazily. Těm věcem, o kterých jsme měli pocit, že vyhořeli. A že už třeba odešli z toho našeho života. Ale my jsme pořád toužili se k ním vrátit. My jsme třeba toužili potom, aby se vrátili. A připomínám, že si tohle můžete vztáhnout na vztah, na práci, na povolání, na nějakou jakoukoliv jinou příležitost, o které jste měli pocit, že z toho vašeho života odešla. Ta naděje tady je veliká, že se to může vrátit, že se to může obnovit. A ten Fénix nám přišel říct, že když to nevzdáme, když se toho nezalepneme, když to necháme umřít pro to, aby se to mohlo znovu narodit, že to potom může být ještě pěknější než předtím. Ať už se to týká vztahu, nebo té práce, nebo čehokoliv v tom vašem životě. Tak my jsme si dali ty prázdniny teda, ten odpočinek. Máme tady to osvěžení, hazinské oplatky, byrel. A jenom tak se kocháme tím, to tady vypadá moc hezky. To tady vypadá krásně, trošku se tu rozfoukalo. A doufám, že zase ten vítr mě nebude přehoušovat. My se tady kocháme nejenom tím, jak máme vlastně ten renovovaný hrad Doubravka, ale kocháme se i tou nádhernou vyhlídkou za vámi. Já budu ještě vidět, jak to uvidíte. Tam té vyhlídky v tom našem cíli, našeho cíle, tam, kde jsme se dostali. Tady si ještě něco vytáhneme, tady si ještě vytáhneme jednu kartu. Já prosím o nějaké zakončení, nějaké završení. Krásně nám tady šumí do toho stromy. Fouká nám ten vítr, možná rozfouká zase znovu ty mraky, které se tu zase nad námi začaly honit. Tak, co tady máme vědět u toho cíle, v tom našem cíli? Jednorožec, opravdu tady je nějaké kouzlo. Opravdu nám k tomu splnění toho našeho přání může pomoct nějaké kouzlo. Raduj se ze šťastných náhod. Tady fakt může zafungovat nějaká synchronicita, která nás posune k tomu, k té renovaci. Tady toho hradu, který byl původně vyplněný a vypálen. S tím se rozloučím. S tím jednorožcem. Mějte se moc krásně a někdy zase příště. A já se přece jenom ještě vrátím, protože my jsme tady našli něco úžasného. My si tady opravdu můžeme na Doubravce usednout. Trůn jsme tady našli. No, a můžeme si usednout na trůn a jenom tak fakt si dát oraz, dát si ten odpočinek, dát si ty prázdniny. A možná si můžeme něco říct o Doubravce. Já jsem se ptala, proč se tady tenhle hrad vlastně jmenuje Doubravka. A bylo mi řečeno, že dcera majitele nebo zakladatele tady toho hradu se údajně jmenovala Doubravka. A mně se to jméno moc líbí. Já mám tady tohle jméno moc ráda. A my máme i v našich dějinách jednu Doubravku, o které se moc v dějepise nedozvíme, o které se moc neučíme. Nicméně je to velmi významná žena, je to významná Přemyslovna. A zejména pro Poláky je tady tahle Přemyslovna významnou ženou historickou. A mám ten dojem, že ji měli i na bankovce, na dvou zlatých, mám ten dojem. A tady tahle Přemyslovna Doubravka byla dcerou Boleslava I., kterého my známe pod přízviskem Ukrutný. A byl to ten, o kterém se traduje, že zabil u staré Boleslavy svého bratra svatého Václava. Jak to bylo? Bylo v Praze. Ne v Praze, u staré Boleslavy. A jestli to byla pravda, jestli to tak skutečně bylo, to je otázka. A to byla tedy dcera tady toho Boleslava I., zároveň to byla sestra Boleslava II., kterého známe pod přízviskem Pobožný.
protože u nás teda zakládal kostely a říkáme mu pobožní, ačkoliv za jeho doby a možná i z jeho popudu byli vražděni slavníkovci. A zároveň byla sestrou Abatyše Mlady a sestrou Strach Kvase. Doubravka si vzala polského knížete Měška a založili potom tedy dynastii polských králů. Jejich syn se stal prvním polským králem, Boleslav Chrabrý. A jejich dcera se potom, mám ten dojem, vdala do Dánska, takže si zasloužila o export přemyslovské krve i na sever, i do Dánska. A tady tahle doubravka je známá tím, že do Polska, které tehdy bylo vysloveně pohanskou zemí, přinesla křesťanství. A zasloužila se i o to, že její manžel se nechal pokřtít, že přijal křest. A proto je pro Poláky důležitou. A pro Poláky je tady tahle panovnice takovou důležitou panovnicí v jejich dějinách. Tak to byla jenom taková zajímavost historická, co mě tady tak napadlo na tom trůně. Za mnou vidíme ty pozůstatky. A já vám ještě znovu teda vyfotím to, co vzniklo po té rekonstrukci. A to je zřícenina. To byla zřícenina. A teď už je to krásný rekonstruovaný hrad. Je tady nádherná energie a zase nám tady fotí sluníčko. Potom, jak foukal vítr a opravdu se udělala zima, tak nám tady zase začalo svítit sluníčko a my se tady tak jenom sedíme na tom trůně a odpočíváme. A je nám tady hrozně fajn. Tak se mějte krásně. Ahoj.